Takže čus lidi, vítám se do Švera, já jsem Romejský Snor, dneska tady s nikým nejsem. Čau, čau. Čau. No a dneska, hej, kámo, tady někdo je ještě s náma, kdo to je? To je Pirát. To je Pirát? To je Pirát, jo, to je Pirát. No, takže dneska jsem tady s Emeraldem a s Arterem, lomeno s nikým, ale je tady s náma i Pirát, ten tady s náma jakoby není, ale zároveň je, jestli to chápete. No a dneska budu Emeraldovi předávat letní sídlo a Arter se tady bude jenom jako tak smutně koukat, že prostě mu to Emerald jako, že se si to koupil místo něj. Tak pojďte se vydat na cestu za dobrodružstvím. Dobře. Takže, já ani nevím, kde to je. Nejdříve, je to za mnou, hoši? No jo. Jo, dobře, nevíme dobře. Se. Já jsem tady u mýho skvostnýho kobosu. Ale sekáte se mi. Trošku, mě taky trošku, no. Pojďte za mnou, pojďte já za mnou. Kde to seš? Je tady. Já na vás vždycky musím... A tu to jako je. Vidíte ty kole? Já už jsem tam byl dvakrát, takže já vím, kde to je, hele. Počkej, tam vedou kole? No a budou jíst tady do toho druhýho. A kde jste? Kde asi, tam? Prostě pojď po těch kolech. Jo, dobře. Ale já tam poběžím, já se tam budu portovat, jo. Vy mě. Kdybyste mě ztratili, tak řekněte. A teď ten Arthur. Prostě po těch kolech. Teď ten Arthur. Já jsem tě ztratil. Jo, tady je můj úžasný skvostný most. To je jakože. Pěkný, může to být lepší, jo. No, jako. Jak prosím? Kámo, mě se tady nenačítá svět. Mně taky ne, no já musím chvilku počkat. Mně taky ne. Jo, dobrý, už pomaličku. Mně vůbec. Ok, tak se tady utáboříme, hoši. Kdo to do mě hitnul? No za tím mostem. No tady stojíme, no. Ale já musím chviličku tady čekat. A nebo musíme jít dál. Jo, dobrý, už pojďte dál. Spadnou do díry. Jo, to je ta creeperová díra, no. Já, vy se vůbec nehejbete. Tohle bude super video, ty krásno. To bude něco, jak když jsme spolu natáčeli jo. To, co mělo být na můj kanál první video. Ale, z craftu. Jo. Naše Wi-Fi na to těžce nezvládá, lidi. Jakože fakt těžce. Mě se brutálně seká. Mě vůbec, ale buguje se mi to. No já tady nemám načtený svět a nemám ještě k tomu žádný jídlo, už nemůžu běhat. No, mě se to i buguje, i laguje. Já možná budu mít jídlo, ale nejsem si jistý. Mě se nenačítá vůbec svět. No, teď se, ani se mi neotevře invent. Hele, tam jsou vzadu kytky. Přemýšlím o relognutí. Jo, tak mám 3 berries, jestli by to někomu pomohlo. To by se tam načet svět? Ne. Mně se tam ještě načet svět, to tam ještě nechci jít. Já se zkusím odpojit a připojit. No právě. No, tak já taky. Tak já tu zůstanu. No, to je podle mě tím nevygenerovaným světem. Já mezi... Počkám na ping. Nice, už se mi to vygenerovalo, ten svět. No, teď to bude možná trošku rychlejší, no. Ten pocit, když... Kámo, na normálním serveru, prostě normálně tam už byli dávno, už by to bylo předaný a my tady jenom prostě, hej, ještě se mi nenačet svět. Tak, víš co? To do 13.50 nevím, jestli stihnem. No, ono to ještě docela kus cesty. Já jsem se furt nepřipojil. Jsem zde. No, to nevadí, no tak Arthur tady být nemusí. Jo, pravda. Je to jenom o nás dvou to video, takže tam můžeme jít bez něj. Jo, no, co nás pak portneš, jako jestli by dostal... Jo, pojď za náma. Pojď tady po té hliněné značce do té... Čkej. Emeralde, ty lítáš? Že já nelítám, já plavu ve vodě. Já tě vidím, jak tady lítáš třeba, třeba 10 bloků nad zemí. Kámo, mě nejde plavat. To je jedno. Mě taky ne tady, jako... Kámo, co to je? Kámo, tohle bude náhled, jak normálně, jak tady Emerald lítá a Arthur se tam snaží plavat. Já vidím, jak plaveš na místě. Já už ještě... Kámo, to jsou... Kámo, mě nejde jít nahoru. Ne, kámo. Ty já plavu v zemi. Já tě vidím, jak tady plaveš v zemi. No, tak tohle těžce nezvládá. Kámo, já jsem říkal, nasadil mega speedy. Já ani nevím, že tady něco jako tohle je, takže mě se teď začíná... Jdete za mnou, hoši, nebo nejdete? Já nevím, teď jestli... Já nevím, kde jste, ale já jdu prostě po těch hliněných značkách. No, to bude asi nejlepší. Hele, pojďme všichni po těch hliněných značkách, nebudem si sami... Já nevím, že jsou tady hliněné značky.
Jak jsou na nich ty torčky? Nevidím. Kam se díváš, prosím, děti? Já jsem tady. Jsi tady, no? No, lidi jo. Kde seš? Co tady děláte, hoši? Nemůžu tam ještě... Kámi se nenačetl svět? Kam, a teď nevím, jaký... Já jsem se ztratila, nevím, jakým směrem mám jít. Já lítám. Hoši? A tak dobrá, se tam dím. Jo, super, no jo. Kámo, tohle těžce nezvládáme. Hej, tak já si myslím, že asi předáme sídlo a asi dneska konec, koukám. Asi jo. No. Kvůli tomu tady moc nehraju. Jo, už jsem je našit svět. No, zase ne, no. Tak. Co to máš za skin? Já tě teďka vidím Emeralda bez armoru. To je Ježíš Kristus. No dobrý. Kam se nenačetl svět? Kam tady má Dodge na zádech? Kamu, jak daleko to ještě je? Pár kiláku ještě. Kamu, kdybyš měli Minecraft... Kamu, tak tohle video bude o tom, jak jdeme k tvýmu letnímu sídlu. Jo, to bude asi v timelapsu, kámo. A bude tam nějaká, prostě... Pat a mat hudba, nebo něco takovýho, protože... Nebo tři čuníci jdou. Když jste se mi tady lagli, vůbec se nehýbete. Kamu, počkej. Já jsem tady u té hlíněné značky. No. Já nevím, asi někde ve stromě, já nevím, jestli já tady nemám načtený svět, prostě. Já taky ne. Jo, už. Jo, už jsme tu. Jaká tady ten vykotlaný strom? Jo, no, tak nevidím. Už jsme tam za chvilku. Hele, ještě jeden chunk. Jo, jdeme dál, pojďte hoži. Tady je něco nějaké. Už se to načetlo zase. Jo, už za chviličku tam budem, už vím, kde jsme. Jo, už se to nevědí. Cítí, že jsme v bílém světě, ale už vím, kde jsme. Kam? Tak. Už tam běžím. No. Ty to vidíš? Jo, běžíš, no. Kam hlavně... Ne. Jsi tady zase kobo něco, co to je? To bude strom. Kamo, máme X-ray, kamo, máme X-ray normálně. Já si... Čuji, tady něco. Tam je manšaft, kámo. Tam je manšaft. Kamo, já nevím, kde jsi... Jo, tady, aha. Jo, už. Jo, už. No, trošku. Trošku zase, no, ale aspoň že tak. Kamo. Mám problém, já umírám na hlad. Já kdybych měl jídlo, tak ti dám, ale já mám jenom berries. No, já ti asi nehodím, když se mi to tak buguje. No, já spadu jeskyně, nevím, kde jsi jí vzala. Jo, já malám taky. Jo, to je tady jeskyně, no tak to už tam skoro jsme. Kámo, kde to sakra jsme? Kámo, tak to... Já se nevrátím tak... zpátky, kámo. Hej, tak to je asi... Uvědomuji si to. Budu muset přespat u Emeralda. No, ale ono tam není postel. Tak se prostě odpojím. A připojíš, že jo. Kámo, tohle budeš muset hodně prostřihávat. No to ne. Jo, já jsem jo, už cedulka. Jo. Už jsme tu, kámo. Nice. U civilizace. No konečně. Na prodej zakoupíte v hlavním. No a to můžete už zbořit, já to už zbořte. Zbořte to a... Zabiju ty slepice, abych sem neměla hlad. Jo, no, to můžeš. Ale kámo, jako abych aby tebou spíš rozmnožil. By se tady udělal jako farmu, jak chceš. No, jo, já musíte se u mě koupit jídlo, no. Já jako... to tady asi přepíšu na Emeraldovo sídlo, protože tady, počkej, tady to dám takhle. Kámo, teď se mi načetla ta česká, ty tam máš bordel. Emerald. Tak. No to není bordel. Kámo, ale jakože, no, hej, to... no, jako moc místa tu není, hele. Hej, to není žádný bordel, to jsou věci pro Emeralda. Ale je to tu pěkný. Emeralde, kde seš? Počkej, já si tady trhám. Pitičky. Počkat, věděl vůbec Emerald, jak to sídlo vypadá? Já jsem o tom točil video. Já už jsem tady byl asi tak třikrát, hele, a rozmýšlel si, co si tady postavím. A i když jsem to ještě ani neměl koupený, takže... Kámo, tady normálně farmička. Tady letní sídlo, tady taky farmička. Vyhlídka hezky, no. Kámo, tady by se dal udělat přístav. No můžeš, jako to už si můžeš postavit, jak chceš, Emeralde. Jakože... Já se těším, až budu mít svoje letní sídlo, budu v něm žít. Hej, já se přestěhu do toho letního sídla. Hej, já vám řeknu, co budou další letní sídla, ok? Takže druhý bude, ten co teďka stají, teď to bude statek, to další bude farma, to další bude skyblockovej baráček, že tam bude prostě skyblock na tom baráček, vodopády z toho farmička a to. To další bude asi nějaká loď pirátská a to další bude asi nějaká luxusní vila, nebo já nevím, ono bych mělo být víc těch sídl. No, takže Emeralde, užij si to tady žiblaze a... Já jsem tady na crafteru rozmýšlel, že si prostě někde na louce za mým barákem si tam prostě udělám obrovskou prostě vilu, nějakou kopuli, ve které budu žít. Ale já se asi prozatím přestěhuju do toho Adamovýho letního sídla, co teďka bude stavět. Tak. Yes.
Počkej, jak, jakože opustíš hlavní město? Já to, tam budu mít taky, že jo, baráčík. Já si taky postavím asi potom svoje, jakože který nikomu neprodám, ale... Si udělám svoji osadu. Co ještě uvidí. No, takže teda žíblaze, emeralde, snad jako, můžeš to tady klidně i odpálit, ale to bych nedoporučoval. Okej. A ten emerald, že? No, Adame, a prodáváš i TNTčka třeba, jako, nebo tak? Jako, docela by se mě hodili, hele. Kámo, mě se jenom, jediný, co se mi tady na tom nelíbí, co? Tak je asi jenom to, jakoby to navázání to těch sloupů na tu střechu. Cože? To mě se nelíbí ta střecha celkově, ale jako... Co? Je, taky můžeš zrekonstruovat, jo? Ale tady pak bude stanice a tady bude potom kole, jenomže musím ještě na to získat železo. Tak. Jinak doplň zásoby ve svém shopu na vlnu, jo? Já jsem ji úplně celou vykoupil. Já jsem se na to díval, no, ale... Počkej, tohle bude z vlny, ten můj statek? No, on bude na půl ze spruz dřeva na půl z vlny, kam? Věc mě to rozvadlo. Co je? Na nic. Takže. Já jsem myslel, že bude třeba ze Stonebirku. Jakože já vybírám vždycky ty nejhezčí místa, no. Já už právě vím, kde postavím ten statek a už myslím si, že jsem si rozmyslel i tu farmu. Hej, budete někdo prodávat spruz dřevo, protože já ho celkem... Já budu, protože já jedinej vím, kudy má je tajga. No, ale já potřebuji právě, že teďka na tu, na ten nový barák, co budu stavit. Jakej? No, nový barák, jakože já asi budu pronajímat, nebo něco, třeba prodám ten můj starý. Kámo, tak to je biznis, já budu prodávat spruz dřevo normálně. A nebo ho já najdu dřív, budou prodávat. Nebudeš, protože já už jsem to našel. Já už si ten tajga biom zarezervuju, já si tam normálně dám cedulku, jakože Adamův biom nikdo tady nesmí těžit normálně. A tak jako je to tu pěkný, že jo, tady. No, ale není to tvoje. Mělo být. Nemělo. Emerald si to řekl dřív. No jo, ale tak jako. A pak, že Arthur, já bych to pronajímal, abych to měl peníze. Však jo, já tady budu rozjíždět těžký biznis. Kámo, tady ta slepice prostě, ty jsi to sebral. Jo. No, ale někdo zabil, ty chcete to? Chcete to? Kámo, takže já mám sem pracně natáhnu slepičky, který mě tady určitě neotravovali, když jsem stavil tuhle malou farmu. A vy teďka jakože zabijíte? Já jsem to nezabil, to byl Arthur. Aha. Co, já jsem nic nezabíjel. Kde seš? Já mám co rádovou ruku. Rád bych tě seznámil s mým sharpness s dvěm mečem diamantovým. Já bych tě rád seznámil s mým sharpness jedna meč. Hele, já mám Sharpness 4, jo, takže... A já mám půl Hungerbaru. A taky máš jenom helmu. Tady máte chleba. Chleba, dejte mi chleba! Jak to, že jsi sebral? Ty kámo, kolik máš Hungerbaru? Hoď mi ho, koukej mi ho hned hodit. Kámo, on má 9. No, musíš ho u mě koupit, no. Koukej mi ho hodit, ale hned, vole, jak tě seznámím s Sharpness mečem. Poslední dobou třeba u mě přestalo strašně moc prostě lidi kupovat jídlo, já nevím proč. No já se jeho furt kupuju. Jako hoši nerad, co říkám, ale koukám. Já asi dám zákon, že se nesmí jako zabíjet, že se nesmí zabíjet zvířata, jenom že já můžu, aby jsem měl peníze. Hej hoši, asi to vypadá tak, že Crafter už pomaličku jakože, že už tady nikdo jako od nikoho nechce nic kupovat, že prostě všichni už mají svoje všechno, že už nikdo tady nemusí. Asi bych zrušil shopy. Já kámo, budu prodávat jenom teďka a pronajímat prostě domy a tak, budu rozjíždět těžký biznis teďka. Jo, to je nejlepší. Ale, počkej, běžte před ten dům ještě. Jasný, že jo, já si jenom tady musím zařídit jednu takovou věcičku. Jo. Nedívejte se na mě hlavně. Kámo, ty mě zabiješ. Dobré, můžete, no. Ale jako mě by to celkem pomohlo, protože já se jinak dostanu dolů, domů. Takže. No. Když se vám něco říct, jo, důležitýho. Ano. Běžte pryč z mýho pozemku. Tak to je milý uvítání tady. Emeralda, já bych ti rád řekl jednu věc, jakože jo, hej, to sídlo je pořád moje, jenom ty tady v něm bydlíš. Jo, přesně tak. Tomáš, za to, že jsem si u tebe koupil kovadlinu za 2 diamanty. No, tak, hele, já jsem na tom hezky vydělal, ale tak dal jsem ti 2 diamanty do toho dodat. No právě ty jsi mě hned vrátil, takže já mám kovadlinu v podstatě zadarmo. Která jsem za chvíli stejně rozběhl. Kámo, já jsem Emeraldo vydal 1 diamant a on mi dal 2. Nebo já nevím, kdo mi dal 2 diamanty.
všem dával do šelkru, takže... Kam, a kolik máš těch diamantů ještě? Ty jsi všechny rozdal, ne? Ne, já mám ještě asi 10, možná. Co? Já mám 18. Já vůbec teďka nechodím branchmanit. No tak já mám kámo full dia armor, takže... Jsem spokojený. Já mám taky skoro full day, jakože můžu mít. Já mám chestplate a helmu, myslím. No mě, mě by zbylo 9 diamantů, kdybych to dal do full. Nebo tak dám, mám teďka 7 diamantů, takže já se můžu vycraftit v podstatě další, ale... Hej, ale třeba, jak budeme, jakoby... Kamu, nešla by ty po té farmě? Dokončíme, jak dokončíme Minecraft, když nemůžeme do endu? No. Máš tady krávu? Já si taky myslím. No já bych to udělal asi tak, že bych prostě... U nás na serveru my nemáme Encit, protože se nám to nějak buglo a zničilo se. No a tak to děláme tak, že prostě když potřebujeme věci z Netheru, tak prostě když ten člověk třeba potřebuje, dejme tomu, dračí hlavu, tak nějaký člen serveru mu dá třeba úkol. Tak dračí hlavu můžeme třeba... Třeba jako zabít 20 endermenů a on prostě půjde někam, zabije 20 endermenů a za to si givne dračí hlavu. Počkej, nedělal jsem hodno o tomhle video? Jo, právě tě dělal, no. Všechno jsem viděl, hele. Ty jsi viděl všechny moje videa? No, všechny asi ne, ale já se většinou dívám na ty videa, co vydáš. Já taky, no. Já teď nebejvám na YouTube. Vypadni. Tohle je youtuberský server, ale hned jako... Chleba. Tak já bych rád natáčela, ale mě nebaví editovat a nechci tam mít od Adama Power Director. A to je Emerald Jet, cože? Jo. Ten Emerald, já určitě edituju přes nějaký DaVinci Resolve nebo tak, že? Další chleba. Kdo tady rozhazuje ten chleba? Emerald, já tady sbírám. Ty jsi jak kachna, vole. No lidi, takže já už bych to dneska pomalu ukončil, protože tohle z toho video začíná být o ničem. Takže, no já doufám, že se vám dnešní zabagovaný díl z Crafteru líbil. Můžete dát určitě like a odběr tady těm dvou týpkům. Jo, já vím, no. Emerald, jak gratuluju ke 100 odběratelům. Děkuju. Chystám už druhý speciál, hele, za 100 odběratelů. Jakože gratuluju, ale moc ti to nepřeju. To dík, to jsi fakt milej, hele. Vrej, tě zbiju ještě. Tak jelikož bohužel nevím, kde bydlíte, tak asi vás nezbiju, no, ale tak... ne, no, tak no, já už se radši jdu. Kam tady někdo vykopal kus hlíny? Kdo to byl? Ty furt natáčíš? Pro dnešek už asi džusk. Ještě jednou, hej hoši, já jsem teďka to stopnul, ještě jednou pozdravte. Čau. Čau.